Přestavba někdejší ubytovny v Ústí nad Orlicí pokračuje. Před nedávnem se rozběhly práce na druhé etapě. Dokončení je naplánováno na letošní podzim. Do Orlicko-Ústecké ulice Dukelská se po zimě opět vrátil stavební ruch. Od začátku loňského roku zde totiž probíhá přestavba bývalé ubytovny. Práce na první etapě už finišují, máme dozděnou výtahovou šachtu, vevnitř dokončujeme pokládku podlah a obkladů v koupelnách. Současně se zmiňovaným se rozběhly činnosti vztahující se k další fázi rekonstrukce. Ta obnáší zateplení vnějšího pláště budovy a úpravu interiéru čtvrtého nadzemního podlaží. Tam se nyní bourá. Je to z důvodu dožilosti konstrukcí a materiálu, ale hlavně kvůli změně dispozice, kde se z 11 bytů stane nově 6. Zároveň i rada města odsouhlasila a uzavřela smlouvu o dílo na úpravy, stavební úpravy a modernizaci kotelny, která tento objekt vytápí. Na konci této investiční akce, která město vyjde na 32 milionů korun, má být vybudováno 27 nových bytů. Termín dokončení stavby je naplánován na letošní říjen.